Tak, čau ty lidi, vítám vás u dalšího nového dílu, tady Honza, Milan a Nosoho Čau a tam. Pepa. Pepa. No, takže vítám vás u dalšího nového dílu, to je číslo, nevím kolik, je to nějaké vysoké. Co v tomhle díle nás čeká? Tyjo, to No, si nemám mluvit. podíváme se do pekla asi, ne? Podíváme se do pekla, chceme najít ty rostlinky červené. Hej, to jsou malé děcka, to utíkají. Hej, to utíkají jak panenka Čaky, fuj, to je hnus. No dobré, tak povídá, no, ať se běžíme můžeme hýbat. do toho pekla běžíme a chceme na ty rostlinky udělat nějaké tyhle tvary a v průběhu aj najít nějaké to železo, ať můžeme udělat ty koleje, ať můžeme tam konečně dávat ty vesničany do toho automatu, že? Tak, tak. Tak jdeme na to? Souhlasím. Jdeme na to. OK, máš vozík? Já vozík nemám, ty jsi mi ho přece schoval, ne? Aha, tak si zadí do šuplíku. No u sebe musíš mít, ne, nebo ty jsi ho tam dal si to dal do šuplíku. Mario, kam bože. běžíš, tam nemáme barak. Já vím, ježišmarja, já jdu zkrátku. Zkrátku obloukem, jo? Tak, já už by mohla být ta nová verze a už jsme mohli obchodovat s těma blbcama. No. Tak. Jo, to chce koleje, to oni vyjedou nahoru, no a to půjde samo, to bude parádička. Kde jsi? Už jsi odjel? Jsi na nádraží? Jo. Tak čekej. Jinak lidi, možná tuhle scénku přetočím, jak jedem, ať to zase nemáme zdržování, jeď, hňupe. Jdám hňupa, ty. Hňupe. Ty vole, ani neumím se rozjet. Tak já jedu, je zase bude noc, no tak to bude hardcore. Hňupen. Tak, no. Jedeme a v průběhu hry asi budu dělat točky na zem, protože já si tady nespamuje. Ty máš nějaké točky? Jo, ne, čekej, mám. Já mám všechno. No, to nevíš? Na to si zjistíš. Hej, myslíš, že kdyby jsem... si... No? Že kdyby jsme si ty vesničany naspamovali k sobě domů, že by se taky tam rozmnožovali? No, ale nebudem spamovat, tak vole, hraje podle pravidel, ne? Ale jako kdyby jsme posadili na vozík a dovezli až k nám domů. No, tak to jako teoreticky na vozík bychom mohli, no, dovést domů. Do té vesnice tam dostat, chápeš? Mačknu. Tam by se taky mohli rozmnožovat. Počkej, a my tam ještě něco máme, ne? To nevím, jestli neutekli. No, že tam, tak bychom tam mohli postavit jenom tu místnost s těma dveřma. No, však to je. Nemusíme nic dovážet, ale prostě... Prostě víš co. Prostě by se tam narodili sami. Ale uhlí to je dost, ale to železo není, no. Ale nevadí, no, až se podíváme do toho pekla a potom jak půjdeme zpátky, tak zabereme ten... Víš, co bys o mohl můj vzít? Bože, to zase ne... Jo, musím mít pěšky. A víš, co bysme mohli postavit? Zkusili bychom. Aha, zase pěšky, že? Sakra. Tady to zase někdo odfláknu. Že prostě bychom mohli postavit velkou bránu v tom hradu, v pekle. Ale my se nespawnem doma, ale spawnem... No, to už říkáš po druhé, v každém díle mi to řekni. No, však jo. Maria. Tak. Tu je tma. Já víš, co bychom mohli udělat? Takovou velkou bránu, aby jsme se nespawnili tam. Ty vole, máme zombík. Ježíš, on mě zastaví, chápeš to? Ne. Odmítám. No jedu. No však za tebou jde cím zombíků, však už ne, kurva. Já je tady budu sekat. Sekej je, po prdeli hned. Takže. Ty vole, creeper! Málem vybuchl na kolejích, kurňa, fix, tyjo. Boom. To bych si zabil. To bych tě úplně rozsekal. Hačky, a co jsi to vůbec říkal o tom, že... Ty vole, zázej, zasekuj. Jdu dobře. Co? Já nevím, co jsi to chtěl. Hej, zase pavouk tady je seknutý. Co jsem to chtěl? No, co jsi chtěl? Ježíš, nevím, co jsem to chtěl. Mara, to je sekunda, jsi mi něco chtěl říct za sekundu, že zapomeneš? Ježíš, já mám kratší paměť než rybička, ty vole.
Už jdeš? Bože. No, ej, tady jsou tři endermeni. Jo? Jo. Tady jdem na ně. U té vody. Jo, nedívej se, počkej na mě. Neutoč na ně ještě. Je? Tam je bacha, creeper. Já vím, tahám ho dál právě. Jdeme? Já se najím. Oči, tu je, pojď na to levého. Teď. Pojdem. Tak, a ten? Máš oko? Nevíš, jo? Nevím, počkej, to zvím za chudnu. Dejme mu! Já mám dvě oči. Furt dvě, jo? A tady je další, pojď. Jo. Tak vole, celkově furt dvě oči, jo? Mhm. Uh-huh. Ty vole, na tu obtížnost hard by to mohlo skákat po každé, vole, na easy jedna třeba. Piko, nebo. Mám dvě. Jedno. Já jsem tu viděl ještě jednoho někde. No. Vypadá to bledě, jedem dál. Tam je. Jo. Já bych šel pěšky domů, hej. Jo, můžem pěšky. Tak jdem? Počkej, tu je pavouk. Nech, potkáme víc. Tak jdeme? Počkej, to ještě ten. Blbci. Je tak dál další. Utop se. On se nemůže utopit, že? On nemá plíce. Jdem? Počkej. Teď. Tak jdem. Dejme mu. Pěkně. Máš? Jo, máme tři. Já mám jedno. Tyry, super. Tak jdem pěšky teda, bude to mnohem zajímavější. Ježišmarja. Ej, ty jsi mi něco chtěl říct večer, že mi to řekneš. Můžeš to říct před diváky, nebo... Co? No, že mi psal něco ve SMS, že mi večer jo, něco jo, co jsem myslel v práci včera. No, povídej. Já jsem šel dříve, ne, z práce jsem... No. Jo, dříve jsem šel a už jsem byl skoro na mírovém na městě. Bacha, creeper za tebou. A teďka mi volá šéf, že potřebuje ještě připravit dveře a už jsem nebyl na dvě. Říkám, jestli to musí být hned. Jo, že to potřebuje nutně. Říkám, že už nejsem na dělní. Tak se mě ptal, kde jsem. Říkám, že jsem skoro na mírovém na městě a tak jestli bych se nemohl vrátit. No, tak můžu se vrátit, že? Tak jsem se vrátil. A že potřebuje dveře, jo, připravit, levé dveře. Mm-hmm. A my máme kolem zdí postavené dveře, 50 dveří jak do mínu, ne? Nemusíš stát, ale. 50 dveří jak do mínu. Ještě jednou? A, no, že máme kolem zdí postavené dveře, tak 50 no. Dveří asi a jsou poskladané jak do mínu. No. No, a co jsem tu, jo. A teďka, tak já vytahuju dveře, hledám dveře. A teďka mi zavolá šéf, jestli jsem je teda našel. Říkám, že jo, našel jsem. A tak jsem s ním potom kecal a že tak jsem ty dveře držel levou rukou a teďka jsem to chtěl zakopnout ty dveře levou nohou. Aha. Levou rukou, levou nohou. Jak jsem to do toho zakopl, tak všechny dveře. Prrr, jak dominu. Všechny spadly, jo? Všechny padly, tam potom v posledních bylo sklo, tak tam roztřištilo a říkám, a jdu domů. A za dobe, no. A zítra jsem to uvízel, dneska. A co říkal Meissner? Nic, si to ani nevšim, jenom v telefoně, co se stalo. Nic. Bože. Ne, že jsem se vůbec vracel. Tak, najdeme ještě někoho? Už ne. Tak dívej se, tu jsem dal tu bránu. A bacha. Se... Ne, ještě se musím stejně dostat domů, pojď. No. Tak creeper, zeberem, bacha. Zebereme ty bloky, víš? Ty už jsem level 9. Já 7. Kdo ty cheatuješ jak ty? A kde jsi? Tady. Ty zase nevidíš, bacha, zase creeper, máš brýle, creeper. Co? Au. Hej, to brnění drží jak cip. Drží. Jdeš kudně za ty prachy.
Tak, ale žádný Enderman. Tak, jdeme dál. Akorát to naši, hej, to bychom teď mohli se všechno tak celkově dodělat designově. Ano. Já mám jedno oko. Ty máš tři, to máme čtyři, ještě nám schází pět, to není moc. Za časem najdem další. V dalším dílu, tak jsem to myslel. No. A utíkej, Foreste. Já mám. Je tam jeden, nejdem na něho? Jo, jdem. Zpátky. Hej, co nám čeruješ, hlínu? Kde? Tady. To nevidím. Ale že ty máš, zase máš brejle, co? Já jsem možná teďka utopil. To už ho vidím, už ho vidím. Kde? Ty ho vidíš? Ne. Já si něco zdálo, ježiš. Ne, ale fakt držel hlinu. Asi zmizel. Hej, tu je nějaká díra. Tu je děr. A šel dovnitř. Je tam něco? Tam jenom chcanky no. Tam jsou, ne? Je tu hovno. Říká. Já. Proč ne? No pojď, pane. Pojď. Ty ale prasa tu máme dost, no ale ty krávy, to asi jsme na hůř na tom. To časem zase někdy pochytáme stádo kráv. Tak tak. Může být všechno hned, prosím. Hej, ale fakt by bylo jednodušší, kdyby jsme postavili jenom takovou tu lineu, ten kanál, a oni by do toho padali. No takhle, dívej se, já bych to teďka můžu ukázat, jak to musím. Že prostě tady. Zeberu lopatu. To udělám tady. Tak. Ty směr tady padaj. Nepadejte tu. No, ty jsi to udělal fikáně teďka, tak. Tisíc prasa to mě, fikáně jsi to udělal. No, holky, vypadněte. Do prdla jsem rozbil ten. No však jo, ty jsi udělal výborně. Excelentně. Tak. Nakopat tě do kůlí. Pojď prosím tě, co jsi mi tady chtěl. Spravit, ne? Nedržuj. Tak, tak já se jdu vyprázdnit. Já se jdu vyprázdnit. Tak já ti to chci ukázat, vole, ty mě to necháš ve štichu. Mě takové sračky nezajímají. Máme to pěkný, jak to je. Žeš, mora to nejde ani tady vykosit. Tu to padá jak švestky, vole. No. Tak, když všechno nahážu tady do truhel. To snad někdy vypáneš tam, ne? Děláš tam pořádek. Zase já tam udělat pořádek? Ne, vypadněte, vyšmejdi. Hej, měl tvůj pes už někdy kliště? Jo. To je mnoho, že? Ale tu máš dobré, že máš krátko sestra, ne? Úplně ten... No, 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 jak no. Jak na ježka. No, ale my tu vytahujeme z vlčáka, vždycky na koupališti. Ty vole, hej, dneska, co jsme vytáhli, hej, to bylo jak malíček velké. Tak jo, já jsem tak rybal psa, jako ona je fena a teďka jsem to tak zadíval a teďka to ty prs neměl jako sude, ne? Prostě má prso, naproti je další, ne? No. A teďka mezi tím měla další prso, říkám ty vole, jedno jich chybí nebo co a to píš jak. Ale já jsem teď říkal jsem tomu šéfovi, že má kliště, ne? Že má dvě klišťata, ne? Tak jsem se s kolegou na to díval. A to nebyly klišťata, to byly cecíky. No,
Já jsem v životě nevěděl, aby měl kluk cecíky. Jak to ty nemáš? No tak mám. To no vidíš. To je malučké. On má tež, ne? Tak poní. Jdu, vole, tak oni mi tu kilovali, vole. Ježmarja. A potom to tady dodělám časem. Lidi, určitě mi rozumíte, dám prostě kanál. Kanál a prostě... Holky, vypadněte. Zavří se. Tak, dobré. Jedna švíně nám utekla. Hej, a tu novou sérii tu chceš dělat na tomhle světě nebo na jinakším? Ne, nový. Nový svět úplně uděláme. A to ještě času. To chceš opustit to všechno? No jasně. No jak jsi to ty představoval? No já nevím, já se ptám. Já určitě ne, protože tady ten svět je tak rozbitej, tu vidíš, jak ty bloky jsou. Je, no, je to na pítel všechno. Je to škoda, že to máme takové pěkné. A víš, jak by to asi mělo vypadat? Jak bychom se tam měli zabydlet? Ne. No, času dost, co? Postavíme tam chatr, že oni nám z toho udají vyní. Já si myslím, že jim tam vystraníme to. Pozemek a každému dáme ten, tu bednu s věcma a prostě... Ale myslíš, že to postaví za hodinu? Asi těžko. Ty píš, že musí. A ty oči zdal kde? Tam někde do truhlí. Já jsem to dal tady, jak jsou ty diamanty, pojď sem. Dej to k diamantu, to je takové vzácné. Tak, 14 masa. Dáme tu šutry. Co je? A já držím caps lock. Hlinu, dřevo, dám tu. Tady. Tady upeču nějakým masou. Tak. Dáme cobblestone, zlato ještě tady. Tady jsem někde viděl drtí z kostí, pavučí oči, melouny. Tak. Tak. Co jsem to chtěl tady dát? Hej, ty víš, jak se dává set home? Set home? Napiš set home. Odejdi. Právě psal. Set. Oni mi to píšou, ale to vždycky zapomenu, co to píše. A on mi to píše, že to nezná, ten příkaz. Ne, set home se portuješ na home, jako domů. Ne, set home je to, je, kde si to aktivuješ a home ne, je... Ne. No jo, set je nastavit, ne, kurva. No. A home je normálně, že se vrátíš domů. No tak ti to tady nefunguje, tak co mám dělat? Mám brečet, ježišmarja. Hej, vydržíš chvíli. Proč? Já si jdu pro něco slabého, já mám úplně chuť na něco. Dobře, já dostopnu tak zatím lidi, ahoj. Tak lidi, jsme zpátky a pokračujeme ve hraní, kde jsme to skončili? Nevím, ale říkám, ani pivo doma nemám, tady piju čistou vodu, kurva. Co je děs? Proč jsme tu čokoládu sem. Jo, ten já jsem chtěl zabrat ten netherbook. Až se trošku Franto píší, lehce. Franto, uklidni se. Tak, a máme zapalovat, kde? Ani. Ej, zás, co to je? Já mám textury, já půjdu banál, ne? Tak, jdeme, pojď, jdeme se projít do pekla. Dobré. Hej, ten vlak by se mohli, ty kolegy by mohli vést do toho, do pekla a do všude, aby se mohli jezdit všude vlačkem. Co ty na to? A lenivý nejsi? Nejsem lenivý. Říkám, nejsi trošku lenivý? Nejsem lenivý, ti říkám. Co tady máme schovaného? Tak, běžím. Dobrá čokoláda. Jako máš hořkou? Takže jedem. Doufám, že mi něco nezabije. Tak, kde to bylo zase? Pádik, ne, nahoru. Nežím. Nebo ne? Jo. Tu nahoru. Jo, jsem se na něco díval, ale... Ježmarja. Tak. Ježmarja, to se tak trošku tady seká.
se to načítá. Tak doufám, že tam najdem něco, aby jsme to mohli aspoň u té naší základní pěstovat. To jsem tu cestu nepamatuju, naše jsou ty torčky tady. A jo, znám. Jo, ty to znáš? Ty to znáš? Kdybych vám laskal do ucha, tak se omlouvám. No, ti nejde. Ale nejde to slyšet, ne? Ne, ne, ne. Co? Nejde. Tak to mám dobře nastavené. To jo, a teďka jdem asi blbě. To. Jdu dolů ty hňupek, mě vedeš, ježišmarja. Já vím. Tu chybí torčky, tu musíme tady dát. Já jsem spadl do ohně. Bože, bože. Já tež, au. Omlouvám se za menší lagy, ale tady mi to nějak laguje, nevím proč. Tak to přesně stahovat ty filmy. Ježišmarja, to už ani nepamatuju. Tanto, chceš čokoládu? Pojď. Nebo už sežeru celou. Tak, kam teď? Tam je točka další. Tu, dámnou, pojď, já to tu znám. Ježiš, toto je krásné. My máme všechno vždycky tak daleko. Já ne. To nemůže mít blíž. Svět je celý pojebkaný. Tam to nepíští, prosím tě. To teďka jsi byl potichu, tak se uklidním. Tak. Běžíme do našeho hradu. Do našeho úžasného, díkej. Já se musím najest. Boha jeho, on zdržuje. Hej, tam jsou tam ti žluti. Mhm. Mohli bychom se s ním rozdat. Proč ne? To. Že bychom se mohli s ním rozdat. Tak, a co tu máme? Úžasný zase nějaký buglej hrad. Dobré, jo, tu je most, nejde vidět. A? No, dobrý, no. Ještě se usmaš. Je to tady taká tuma v tom hradu. Já hořím. A už ne. Pran to děj, nebo ti to sežeru tu čokoládu. Nemáš ani kousek. Ty vole, já jsem debil. Já jsem místo toho zebral ty kostky stavební do prdele. Jaj. Tak se zabij. Ne, ty se zabij. Potom se na mě portní. Ne, ty se na mě portní. Nasrát, já mám level 9, ty máš kolik? No level 9 taky. A proč to tu vůbec běžíme? Jo, my to musíme prozkoumat, že? Takže to proběhneme nějak. Co tu najdem tak celkově. Tak to jsem se pěkně vypekl, já jsem si říkal, že 64 bloků. Tak si tu dej postel, ježišmarja, ne? A vyspí se tady. Tu bouchne ty debile. Nepamatuješ? To už změnili. To už změnili, že? Vlastně jo. Vlastně jo. Teďka od nového peče to už není tak. Jo. Už to. Tak to je asi koniec. Tu je koniec, Milan. Tak někdy zpátky, příště. Ne? Tak proč měníme nějaký další jiný konec? To je škoda, tak tady ty rostlinky asi nenajdem. To je smůla. Milá, ježíš, nežera, pojď. No, a je po čokoládě. A je po ní? Evíš, to proběhne to? Půj, tam nejdu. Tak, tu nic. Kaj se zaskopeš? Já zkouším si tu a potím ještě nějaké patro skryté. Co tam? Skryté patro. Byli jsme tam dole? Že teď si nějak prokopal. Au! Co tady nějak níž se dostat? Kumpač? Prase, já jsem zažral toho čokoládu.
Rychle. Pojď tu. No, že to tady pokračuje ještě ty hnusné. Pojď tu. Ty piko, to on si jde po mně. Pokom asi, vole. Pojď tu. Bože, to je krásná mapa. No to je třeba nějaký most jenom rozbitý. Třeba, to je určitě třeba bugle. To je teď nic. My jsme úplně na opuštěném ostrově, sakra. Pardon, omlouvám se, jak ale... Jak hlubě jich nedá dostat třeba? Co, Milan? Já, ale... Já vůbec nic nevím, ale tak... Mě hlavně stále ten idiot, co po nás střílí. On je hodnej. Hej, vždyť patruje ještě nad tebou, ty hňupe. Jo? Jak se tam dostanem? Je tu prokopu, ne, ježišmarja. No prokopy. Tak. Zase se tu vůbec spát jenom. A je tu něco. Kuk. No, je to. No zatím nic. Nic podstatného. A to jsou míška. Vypadá to bledě. Vypadá to na hovno, co? Nic tu není, vole, to je zase nějaký... Ale ty to čeká! Já bych se měl nažrat. A ještě na hlavu není. Vidět. Hej, já to jsem teda toto. To jebka s tím. No s tím, že prostě... Že prostě jsem si nezebral ty bloky správné. Nic není, jo. Ty vole, tam je těch mráčků, nebo co to je? Mráčky. Páků. To jsou báci škaredí. Co? Rozdávaj. Ale já zkusím seknout do křesla, už nevím, všechno to. Ty vole, to je jako... Na půl je voda. Takže to vlastně nic neporešíme, co měla? Nic. Takže... No. Takže... Protože tady nejsou endermení. No, škoda, no. Jsem se člověče i ztratil asi. No, musíme... O, dáme na kurva! Jo, tady si. Myslíš, že to půjde ještě dolů, dá? Když tady půjde? Pipiko! Já jsem mám spadl do levy. Ty vole, tak teďka jsem měl kurňa štěstí. Hop, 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 tak co? Dívej, hop, a nic. To nejde udražet? Ne, ale... Už vůbec se nevytrochu. Hej, myslíš, že budeš někde hrát vzadu? To nevím, můžem to zkusit. Pojďme tu dva nějak. Jako třeba toto je nějaká hradba opuštěná, chápeš? Možná. No, to je prostě bug. To nevím. Tak kam půjdem? Půjdem tam se prokopat? Dobré, já jsem to odrazil. Dobře já. Hazím to po něm. Ale... Dva ti pěkně prdel. Já mu dávám naději, tak to bude. Tak zkusíme to tady prokopnout. Uvidíme, kam se dostaneme. A zkusme. Kaj ty zaskopeš, vole? Půjdu vedle tebe, ty hňupe, ne? A proč tak obloukem, kopy přede mnou, pojď sem. Mária, nebudem jak bagerové vedle sebe. Ty gaju, dělej. Tu budem kopat, pojď za mnou. Pro mě?
Jo, nebo kaj chceš kopat dolů? No, tam jsem chtěl kopat, tam. A to tam je jako? Já nevím, tak tím směrem dozadu, tam byla velká díra právě. Maria. A bacha, ať nespadneš do lavy, tam může být díra, jo? Oj, v klidu, prosím tě. Ty jsi taková padavka, vole. No už, co? Ty vole, přesně na bok jsme to trefili. Bacha. Kopej, ty posero. Dobrý, já jsem na boku, já umřu jako první, jo, ty zmetku. Však právě. A měli bychom si to nějak poznačit. Ale tak to nepoznáš. Mám poznačit. Je tu... Ne, je tu nejdalší. No vidíš, našli jsme hrát? Jde furt to sami, ty báze. Na počkej. Tak nabral 80. Ty vole, trošku. Nabral. Dá se to projít nějak? Ukaž. No. Zkusme tam. Ukaž. A jo, kopej, kopej. A už nic ne. Tu ještě je. Tu už nic ne. Asi jsme skončili. Ačkej, a tu je něco. No. Tak kopej dál a... Máš tam něco? Nějaké světlo, jo. No kde jsi? Spadnu. Tě vidím. Go. Ale on spadl do hlavy, ten pitomec. No pičo. Pojď. Kaj jsi? Skopal dál? Tu? Jo, pojď. Je tam něco? Vidím tu světlo. Božský to raj. No a asi nic. A nebo chceš zkusit dolů kopat? Skočím dolů. Ty jsi skočil? A furt do mě bude bouchat. Co? Proč na nás útočí pořád? A ty se mu nelíbíš. A je to nějak hodně. Je, on se střelil sebe. Ty vole, to jsou tady. Jsou tak levý. Ty vole, to jsou tady. Aha. Ani reči tam. Tak jim to vrátej, kniha. Já. Diamantové brnění je dobře. Jo, hodil jsem to po něm a nic. Já to vracím, pojď se. Taky, au, štěstný. Dobré, tak chomu musíme pokračovat trošku. Tam je dál. Je tady něco, co to je? To je ten náš hrát, akorát a tady, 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 tady. Tak jsem jim dal. Taky opičíka. Vypadalo jak hradba. A já si myslím, když jsme zase kopali tam rovně. Pojďme to zkusit ještě kopnout tam. Pojďme. Tam do té trhliny, vidíš? Taky jsem minule kopal v té trhlině a našel jsem. Tak se tam můžeme nějak prokopat. To je za mě. Tak běž nahoru a začni to tam kopat v té trhlině. Já to tady... Víš tam, kde myslím? Tam nahoru. Jo, vidím. Já to tady zkusím proběhnout, jak to tady vypadá a hned půjdu za tebou. No kurňa, doufám, že se tam dostanu. No tu asi nic není. No. Trhlině... Těsně vedle. Tak tu nic není. No vypadá to bledě. No kopej, já jsem teď kopal tak 10 minut.
Tady nic není. Koupej. Koupej do té doby, až než tam přijdu. Tam tady takovou noru, kde se z toho posedeš. Kutero doufám. Ty vole, tu jsou schody. Jo? Našel něco? No, pořád to vede někam dolů a dolů. Schody? No, taková. Jako v jeskyní schodí, jo? Jako... No, taká ulička pěkná. To je bludiště, tam vlastně nic nebude. No kurva, slepá ulice. No to říkám. A ukáž, zkusím kopat do mě. No by to chtěl kopat, kde jsi ty kopal? A také víš. Ty jsi šel po těch schodech? A ty jo, jsou dolů. Schody takové. Spíš. Taková náhoda. Ale jako fakt nic. Jako. Ale slyším pořád ty duchy, ty mráčky. To taky slyším. Kopeš. No, kopu. A měl si kopat výš, protože my jsme moc hluboko. Tam v té výšce bychom měli kopat, protože tady třeba se prokopím tak do... nikde. By se měli být v té úrovni těch... v úrovních toho hradu. Zhruba. Jak myslíš? Už víš, co udělal brácha, jak nemohl na ten komp? Že ještě jednou? Myslíš, víš, co udělal ve škole brácha, že nemohl na komp potom? Co udělal ve škole? No, si to nepamatuješ, že jak měl jeden den zákaz, jo, taťka říkal, že ta nemůže hrát. Jo, tak, tam rozbil nějakou klíku. Jo, klíku. Kopej tam, kde jsem teďka kopl. To je nějaký bordel, ani nevím. Drží na učitelku nebo něco takého. Normálka, ne? Co? Normálka, ne? Náhodou, já jsem byl vždycky hodný. Jo, už jsem se prokopal někde. Co ty? A mi nespadni, vole. Jdu. A ty se možná prokopeš do... schválně, ale... za tebou. Protože ty zrovna kopeš takovým tunelu. Takže teoreticky bys neměl spadnout. No, ne? Tak běž pořád rovně. No, už jdu za tebou. No a běž pořád rovně a nezastavuj se. Jo, určitě by si nespadl. Ne. Kdeže? Takže, asi tu nic, co? Co ty si žereš, malounek? Ne. Zhenilé maso. Já mám steak. No ty jsi dobrý. Kam jdem? Já nevím, ještě tady se podívat. Jestli to... Jo, ty myslíš, že bude tak schovaný ten hrad? Já si myslím, že asi těžko. Hej, to není boha, abysme nenašli nějaký normální hrad, vole. Já jsem se malem zbyl. No, jsem na povrchu. Počkej, já jsem to něco hráš. Ježišmarja. Je to další patro nějaké? Kde jsi ty? Na povrchu, úplně nahoře. Ale vedle tebe. Vedle mě? Já to si. Vole, jak je to vygenerované? Hej, tam nahoře něco musí být mělo. Myslíš? Určitě. Tak jsem dostal na tu vzduchu. Na 100% to tam bude, co? A děláš nějaké ty body, ať se najdem? Takže ještě jednou? Jestli děláš nějaké ty zachytné body. Teďka jsem dlouho nedělal. Ojeje. Tak se portneme domů, ne? Máme se domů. No to necháme teda. Nemáme, tak to je zásadní chyba. Hej, tu nahoře nic není, ty posel. Nic? Jak je to jenom možné? Aha.
ty jsi zase? Úplně nahoře jsi chtěl, ať si tam dostanu, tak jsem se Já jsem taky nahoře. A už jsi běžel? Pojď dál. Dívej. Jo, teďka ti něco. Ale pojď za mnou. Vylez nahoru a dík rovně. Já jsem úplně na vrchu. Ej, víš to, Kajsi. Jsem skopat dolů. Budem tu, ne na kempu. Hej, tu je hrát, pojď sem. Máš? Jo. Tam, na kempu. Kaj. Pojď za mnou. A že tě vidím, ježišmarja. Říkal nahoře si, ne, že jsi za mnou. No jsem, nahoře. Nejsi, vole. Mám tu hrát, jsi, ty debile, nahoru. Bože, no vidíš, že jsme něco našli. Ty vole, tu je hrát, aha, jsem to, aha, tak to tady ten se neviděl, já jsem viděl něco jiného. Ježišmarja, taky velký hrát jak krava a on ho neviděl? Kde jsi viděl ty, co jsi viděl? No ještě tam jsem viděl takový tu, víš? Hej, mohli bys posílat souřadnice, co? Ale, co to je, vole? Hej, co, musí tak řvát, já se trošku z toho spíším. Franto, uklidni se! No, jako zatím žádná chodba, máš torčku? Jdu nahoru se podívat, co tam budu. Něco šukatí. Pomalu. No už mám tři torčky jenom. Leží. Tady je chodba dovnitř. Jo, tady už jsem ještě něco našel. Hej, to je zase takové poro, polonic. No však to jsou také hej, ale jsou tu, kapiš, jsou tu rostliny, drsně, máme to, Milan. No, jsem tak ti to říkal, to jsou, vždycky jsou také ruiny. Tak, a musím pozbírat tu hlínu speciálně. Tak ty potěš tu hlínu. Abych to já jich mám 20 kousků. No, tak či myslím, že... A ježiš, co to je? Tak to je super, dostal, kurva. Tvary, konečně. Lidi, když tak nám můžete poslat do popisku, ne do popisku, soukromou zprávu, přímo nějaké jednoduché lektvary, ať to prostě pochopím, jak se dělali lektvary. A budeme dělat lektvary. A budeme prostě... A ty nemůžeš dělat lektvar? A ty jo. Hodíš tam trošku toho, zamícháš to, je to hotové, ne? A je to, no to vlastně jo, ale... Co tady špekuluje? Hej, a proč nechodíme společně, Milan, vole? Ty jsi noob a utekl si, chápeš to? Tak kde jsi teďka? No kupu tu speciální hlí. No tam si stůj. Ne, gravel, to je vždy štěrk, co tu dělá štěrk, to tady vidím poprvé. No vidíš to? Tady je další hradek. No však tam ten jsem právě viděl, ale tak stůj, Milan, chvilku. Ježišmarja, nemám čas. Tak se dostal. Na to stačí lopatka. Já nic nevidím, vole. Tak no. Pojď. Jako ještě aimbota mají kam. Počkej, hledám. Kam oni mají ještě aimbota, normálně. Co hledáš? No východ, vchod, čia vím. Ježmarja. Tam si, no, už ti vidím. Tak skákej, ne. Budeme potřebovat to, ty lampy. Lampičky, jo, lampičky nějaké uděláme. Jo, to tady budeme potřebovat. Hej, musí tak řvat, nemluví normálně? Hej, idiot. Spadí. Já tam přijdu, ale vylízkám. Tam je začamal. A tu je za ní asi, to asi. To je nějaký. Já nevidím ten kemřík, já tam jenom skočím. Ale tak, gaš. Mám bugle, co tu je, pojď se podívat. Zase mi utek, ty vole, ty jsi na parfacek. Ne, já jsem, no. Jo, ten je tu. Ty vole, to mi dává pěkné grády. Nechol tam, když ještě spálí. Já jsem tam. Jo, asi mě spálí. Potřebuji nějaké jídlo, možná nějaké normální zdravé jídlo? Pro tebe ne. Já jsem ti dával melun. A už nejsou. Jak nejsou, vždyť já pořád 60. A pořád žiju. Tak vole, ale já žeru jako... A já asi ne, já tady držím hladovku asi, ne? Franto, uklidni se, ti říká, naposledy. Milan, kaj jsi? Vedle toho velkou hradu. Pojď do toho. No tu, za tebou. Pojď, prosím tě. Takže mu budem pěstovat, Milan, už se těšíš? Jo.
Tyjo, kaj jsi zase. Hej, teďka jsem tě viděl, kaj jsi šel, říkám, že... Už toho tunelu, kurva. Tady. No, za tebou je ten idiot, pokud nevidíš, tak hořím, střílí po mně. Tak se pochčí. Ne, pojď, hej, nic ti nedám, hej. Ježišmo, ty to nebudeš proběhnout, nic nedělá, pojď. Pojď, teď pojď to sem, jestli chceš, dělej, jestli pojď. Chceš žrádlo, tady jsou tunely, ne? Tak pojď sem. Dívej, on vůbec neutočí. Ne? Pojď tu, kam jdeš tím bokem, bože, běž doleva. Proč jdeš proti naproti němu? Drž hůvu, kurva, drž hůvu. Proč chodíš tam na on naproti? Neutočí asi, ne? On tady na mě dívá asi jenom. Dívej se, tady pojď, no. Je. Yeah. Konečně. Ale já to vím celou dobu, pane bože. Boha jeho, no, ne. Jsem se vždycky, jak jsem se dej mi žádlo, tak... bo chcipnu. Ovno bude, jestli mě nasereš, kurva. Stačí. Je tady zase tunelu jako cip, ale hlavně, že mám ty rostlinky, to je důležité. Tak náma. Pojďme rovně. Rovně? A světla. Tam tomu proky. Další hrát, luxus. Ty vole, ale to hoří jak svině. Tu vás zabijem, ne? To je mama. A chce spát, já malé. Hej, tady je to docela rozlehlé, jenom... Celkem jo. Jenom nestratit směr, vole. Teda nestratit se, ale je to takové divné, no. Je to takové zabudované. Se pojď na... Hej, jsem tu slyšel slajma. A to bude ten spálený. Slajma? Zelená koule. A tu nic není. No nic, abych se asi už vrátil pomalu domů, co ty na to? No asi jo, protože jsme našli to, co jsme hledali, takže já si myslím, že můžeme domů. Světeš, no. Vidíš nahoře tady je něco. Tuhčí je přímo. Kopem domů, no. Lava. Utíkej! Kurý. No já bych šel zpátky, jak jsme přišli, protože asi... Tak my jsme šli rovně, ne? No pojď tam normálně. Hej, tu je spavun. Je čeho? Co? Čeho? Mám rozbíjet. Nerozbíjet. Proč? Máme dva, ne? To nám stačí. A to je na tam toho, že? Dobre, jdem. Počkej, bych si teď mohl uložit. Pomoc, utíkej. Tak. Pojď tu. Pojď sem, kam jdeš zase, kurva? Tak tu jsme přišli, vole. Ne, tady je ven cesta do hajzlu. Sem. Tam je torčka. Já vím, ne? Bys to zase obíhal jak magor. No a? Nervy z tebe. Tak, jdeme dál, houby. Tak si uděláme tam záhonek, si uděláme. Tak, a teďka ještě najít ten domov. A té hlíny bychom mohli pokopat, že tady toho. Mohli bychom aj víc. Já mám 30... Mladší no, 90 kusů, 100. Tak počkej, dáme, víš jak to budeme dělat velké pole. Tak dělej, protože já už nemám lopatku. Co nemáš? Lopatku nemám. Já už taky ne skoro. Ale já ti dám ti ještě jednu. Hej. Chceš? Ooo, poni, prosím tě. Nemám, ježišmarja, zeber krumpáč, jako já. No, to nejde z krumpáče. Tady je bych ničil svůj diamantový krumpáč. To je zajímavé, že tu je ten gravel, že? Jo, no. A tak našli jsme další hra, to je důležité. Chtělo by to nějakou muziku. Ty
Proč nemám lopa? Je škoda, že si nemůžeš craftit v tom, kurňa. Kem? V baťohu. Ale vidím, že víš, jak blbou lopatu si nebo jakou mini lopatku? Vojenskou, že? No, americkou. Tak jdeme, to stačí, ježišmarja, na kterou jdeme, ne, to je jasné, že stačí, vole. To je jasná pak. Někdy... Hodinu tady budu kopat. Ale můžu to tady někdy prošmědit, ale vlastně už nic nepotřebujeme, že? Vlastně už to máme všechno to. Takže se dostat jednou nějak ven. No tak se prokopu, ne, kurva. Kurva, řeknu, ne? Hej, já vůbec nic nevidím, vole, to je taká tma. Ale musíme nahoru se, no, já půjdu radši po staru. Protože než se tam potřebuješ prokupovat někde do země úplně. Ježišmar, jsem nahoře. Už tam jsi? No ještě ne, už jsem myslel. No. Jsem myslel. Já už jsem na střeše, pěkně. No já už jsem tu, no. Nezdržuj prosím tě, pojď. Já už jdu, vydrž tam. Maria, kdybys to zebral přes hrad jako já, tak... Já jsem ti nevěřil. Ach jo, za co? Hej, bude to ještě dneska? Ačkej, ty jsi tam, že? Ty jsi teprve tam? Ježíš Mario, tak kdo tam ludiště? No, za co? Pane bože, za co? Ty víš kudy? Kde tu dmar, ne? Sešli. Ne, počkej, my jsme to našli po levé straně, tak my musíme jít tady drobně. Tady je sloup, tady mám sloup. Tak to mám, no. Tak, skočí dolů. Tak, počkej, já tu jsem si postavil tady dolů, půjdu, pojď za mnou. Tam ne. Tady, pojď sem, už jsem tu. Já ti dám nějaké rostlinky, kdybych nějak třeba zemřel, tak na 10. Kolik jich máš už? 20. No a tam máš 10, jo? Tak. Běžíme. A nevidím. Běžím. A tak to jsme, že to je fajn, že jsme tu kopali, že? Do té trhliny. Vyplatilo se to? Tak vyplatilo, no jsem to říkal, ne, ježišmarja. Už co běž na zem a já ti tady pokopu žárovky. No ale jako... Co? Jsi dole? Běžím, nemám. Co nemáš? Já mám místo, všiml jsi, že nějaký typek, on taky chodí na... Jak to tam robí? Kurňa, jak se tady prokopu? Na co? Na hasičskou chodí. A že zná Goslerovou? Jo, taky jsem to četl jsem to taky. To je borec, co? A prý jsme natrefili špatně, co ty myslíš? Na jako na 3 dní? No. To byla nej. Že byla dobrá. Víš? Asi ona vypadá jak svině, když jí máš třeba jednu hodinu, řeknu, že? Já jí to řeknu. Já mu říkají to, že to poznám. Zdrhej, bude, tak se ti díli. Neměl jsem rád tahání toho pitlíku. Tak. Ej, to jsem byl pokaždé, jsem byl první, vždycky první zkoušení byl jsem já pětka. Ale Milane, povídej, přeháněj. Milane, povídej. Díky Brepto, že? Jak mi řekla díky Brepto, tak jsem byl úplně na to a už jsem končil, už jsem nevěděl, co mám říct. Jak vždycky na to, Michalek tam vždycky kresl, ne, celým tělem. Jo, Hruboň. Na Hruboňa. Toho tež. Je potěšený toto pozbírat. Metry, já už jsem malý. Vlastně nějak nejlepší byl v Chorvatsku. Ty vole, v Chorvatsku jsem se poprvé opil v životě. Mám to, že jsme si dali, škoda. Hej, máme nějaké ty fotky a videa, že? Jo, hej. Jsem ještě neviděl to video, hej, od té doby. No,
podívám, no to mám Peťa Veselý, já jsem Peťu Veselého potkal ve Futuru. Jo? Že on je, vole, on je korba, vole, to je nenažrané prase. Viděl, jako tak namakány. Já jsem mu, jako, no, předtím, jak jsme byli, ne, tak jsem mu volal, tak říkal, že nemá čas, že nikdy. Jo, nemá čas, holomek. Dělá. Co dělá? Děcka asi dělá. Těžko tak říct. Ale posiluje, jo? Jo, určitě posiluje, vole, ten je namakaný, vole, ten musí mít tak 100 kilo. Ježišmarja, no tak konečně jdeme. No tak to si ještě mě neviděl po dlouhé době. Tady, pojď. Jo? Zblíkání na míšky, co, vole? No, tam musíme zajít někdy už. Já jsem ti psal SMS-ku, pojď. Ne, já jsem ale jo, jsem odrát ze svojí, jsem... vole. To by no co, však mi ti neukousnem, ježišmarja. Ti tam nepřehnem přes tu. Bože. Co kdyby chtěla? Ale my ne, my nejsme hajzlí. Já jsem kamarád, já se podělím. To si píš. Ty vole. Hej, kamo, tak to je noc. To je ten hrad náš oficiální, že? Aha, my musíme jít tu. Jo. Ty už tam běžel? No jo, za tebou, jak trdlo prostě. Přitrdlo, vole. Jak... Tulí... Jak hej, říkám? Tak to je dobré, tak už můžeme dát tyhle tvary. Hej, já jsem bugnutý. Teď stůře. Ukaž. Dělej, zachraň mě. O, už ne. No jsem tě zachránil. Je srdíčkami. No ty jo, hej. Já banda trpaslíku. Tak, tak, tak. Ty vole, to je čtyřka jak cíbej. Poleje by se tu hodně. To jo. To Patrik, ozval se ti? Patrik, vole, to ne, neozval. Vůbec, ani ne. Pražák, pražská kurva. Náhodou. Náhodou, Pražáci jsou dobří, co? Hele, vole. Taky nemusím, ale tak... Ale jezdím do Prahy. Tak jo. Podívat se na ty památky a pak se ožrat, co ty prase? Jím pořád říkám, že jsou blbí, ale jezdím tam. A ještě mě nezbyli. Tak. Hej, bez těch torček, ale už se docela pamatuju tu cestu, ale tady už bych se ztratil bez těch torček. Co ty? Nekopej to. Pak tam budu padat, když mi jde. To je tvůj problém. To je tvůj problém. Tak. Postavíme tam... skleník? Můžem. Skleníček a... jo. Červené zdi a střecha bude skleněná nebo nějak tak. Je pěkný útvar, že tohle z toho, tak přesýpat si hodinu. Tak, podíváme se tady. A jak se to vůbec sadí? Sadí? Jenom do země a... No, by se to, musí tam udělat kolikem díru? Jo, to by udělám kolikem do řití díru. Jo, ty víš jak na mě. Ačka, už jsme tu... Ale ne, jestli to potřebuje jak melon, jako místo vedle toho, nebo... Hej, to můžeme i tu... To můžeme vysekat do toho, co ty, do skaly, jako místnost. Pojď sem. Já svůj, každý si udělá svůj. Ne, uděláme to vedle sebe, pojď. Ne, já nechci do skaly. Já si udělám do skaly, ještě nám to zničí ty hovada. Víš, jak to mám vlastně ukryté před těma blbcema? Tak, ještě uděláme dvě řádky. Ach, kam to zase sadíš? To bys chtěl vědět, co? No a jak, co se dělali tam v hospodě nebo ze zakladky s těma klukama? Tak pili a kecli.
pili a pili. A pili. Dobrá zabava. Tak. Je? Jsem si na něco vzpomněl, ale to je fuk. Nemusím tady všechno vyžlenit. No můžeš, povídej. Tady ne, kdybys tam byl, tak bys to zažil. Říkáš, není to přístupné, jo, mládeži? Ne. Škoda. Budem kazit mládež. Škoda, všichni to chtěli slyšet. No, to je tajemství. Aha. Na to přísahal. Svojí vlastní krví. Ajej. Já mám srandu. No nekecej, jaj. Já jsem malým se k to doprasete. No tak to bys přehnal jako. Tak. Tak. Tak asi postavím já lampičku. 8 stačí. Tak. Tak ještě tady dáme, to bude tak 4, 1, 2, 3, 4. Tak. To v tom sklepě? Tak. Tak, tak co Milan, já už jsem. To je to úplně jak skleník. Milan, Ježíš Maria. Říkám, že to nemáš jako skleník. Jak to? Ty hnus. Čím hnus, vole. Tolik pohlasů. Mně došlo slovo. Došlo mi sklo. Ale mě zajímalo, jestli to roste, lidi, to roste, když tu musíme být, anebo to roste normálně, když jsme na normálním světě. Napište nám do komentářů. Normálně. Myslím, že tady musíme být. Tu nemusíme být, ne. Už se zdá, že jo. Tady budeme dělat co? Budeme tu hrát. Co je čudné, zlob se. No a jak to teda sadíš, jako? Dáš jednu a kolem toho necháš dvě místa volné, anebo ne, jak? Ne, to je normálně tak, to musí dát normálně. Takže stačí to zasadit do řady a to se rozroste, jo? Mm-hmm. Co? Ježiš, normálně vedle sebe to šupej. No však říkám, třeba do řady a to poroste normálně. Mm-hmm. Tyhle to máš dobré. Taký skleníček tu máš. Tak to máš PH. A došlo mi sklo, jsem chtěl udělat takovou kopuli, no. Tak udělej. Někdy příště. Tak to hlavně zasázej. No prosím tě, tak kdybys mi tak pomohl, tak do čtvrtce to vykopat, že? Do čtvrtca? Cože? Co to je čtverec? Jsi jak obdělník? No, no, no. Také kolečko, víš? No, to řeknu, ne. Kaj, z kamer jsi přišel? Co z nebe? Aha. Ty si píš, vole. Taky vysoký strop, vole, kdyby to mělo mít 2 metry. Ajajajajajajajajaj. Tak, takže... A příštím díle můžeme dodělat, tyhle už nemám místo ani. Ačkej, to se nedá ani chodit potom. Tak. Bude to hotovo. Já už tak land a... Sadím to. Mně už to roste jako svině. Mám to. Perfekt. Kde ti to roste? To máš kaj? To schované, to nenajdeš. To by ti to hledal. Hnus. Už to vidíš? Pojď se podívat. O můj bože, co to tu máš? Trestná, ne? To máš skleník, jo? To si to máš guču. Co to mám? Guču. Co to je? Hnusnou. To vidí, co?
No, jeden. Tak, no ještě, že tu je ta deska, vole, zase bych spadnul. Takže to je super, můžeme pěstovat, takže v příštím díle, lidi, uvidíte, jak prostě si zebereme ty červené rostlinky, doděláme si tu místnost s lektvarama, naddesignujeme to tam a budeme dělat lektvary, co ty na to? Můžem. Jo? Takže lidi, díky, že se to vydrželi a jako ani jsem nedoufal, že prostě najdeme ty červené rostlinky, ale... Já jsem to tušil. Jasně, tak Milan, to je... Milan je profesionál, jako o tom žádná. Víš, jde, ve všem. Ježišmarja, jsi unavený? Tak trošku. Já tež. Tak lidi, uvidíme se zase brzy a mějte se krásně a fanfanově. Tak zatím, ahoj, ahoj. Cześć.